Vítám všechny přeživší u 8. epizody mé série Metro Exodus. V minulé epizodě se nám podařilo získat ten motorák z toho nádraží. A teď teda bude úkol sehnat ten vagón a myslím si, že by to mohlo všecko tak nějak být připraveno. Já se půjdu podívat tady dopředu. Počkej, co to tady je? Jo, aha, dobře, tak to já si ještě sednu do toho motoráčku. Teď přesně nevím, kam mě to zaveze. Artěmku. Tam je přeplá tady ta... No, jak tato výhybka je taková přeplá, nepřeplá, no, hele. Tak pojď, hajzle. Aha. Bláho. Podívám se, kolik mám těch jednotlivých patronků. No, do krokovnice mě chybijou, no. To mě trošku mrzí. Nedá se tudy nasednout? Musím nasednout z druhé strany. Jo, takže z druhé strany sednu do motoráčku a podíváme se, kam mě to zaveze. Jedem? Jako zajímavý, že ten Artem prostě umí ty vlaky řídit, no. Je vidět, že to není žádný bečko. Tak, pomaličku. Jo, stromeček tady je vlevo, takže to tady ani nesmrdí. Já jsem si říkal, že to tady voní. Toto asi není dobrá cesta. Tady si budu muset asi přehodit výhybku. Tak, ukáž. Tady, jo. Jak to přehodím? To jsem si tak jenom myslel, že to... Tady! Jo, tady, počkej, počkej, aha, tady, jo. Podíváme se tady, když už jsme. No, napumpuju tady tu pumpovačku a... Dobře. A jdem do motoráku. Takže výhybka přepnutá, nasední a jedem. Startuj to, Artěme. Jejda, to je zase za zvířeta. Já jsem si říkal, že tam něco slyším. Počkej, tady je zábrana. A to je co? Aha, a ukáž. Jo, tam jsou borci, já už je tady vidím. Aha, takže... No, dobrá. Dobrá. Tady jsem ale už byl, ne? Tady je ta odpočívárnička. Takže jedna věc je, že si teda podívám, jak můžu, co můžu, nemůžu. Vybaveníčko. Tady nosím tu bundu, která tak až nešuští. Helmu, která má větší odolnost proti proražení kulkou, vyčistím si helmu. Vyčistíme tady ten sekáč, jejda střelku vyčistím. A tady ten kalach se taky dá pročistit, no hnedka je jak novej. Ne, teď jsem nechtěl, pardon. Takže znova.
Takže střelku, kalach i sekáč jsem vyčistil. A teď se podíváme, jak jsme na tom s těmi nábojama. Tak. Jeden, dva, tři. A dobro. Tak, a tady můžu. Dobro. Jo, tak to mě asi stačí, já toho víc potřebovat nebudu. Toto zasnu, ale co já udělám je, že si asi lehnu a počkám, až bude večer. Já tam půjdu na večer, ať mě není vidět. Takže si lehni, Artěmku, natáhni si budíka pěkně a jdeme spát. Tak. Zdá se, že jsme vyspaní, tak jo. No a... to zhasnou. Ježiš, to tady zas běhají ty... jak se to jmenuje? Takže já to tady... no tady je takhle drát, z ničeho nic, čověče. Aha. Tak, takže tady teda opatrně. A jo. Takže toto zasnu. Já bych si teda mohl dát tady toto, ale... ale já vlastně... a už je slyším, už je slyším. Jedna věc je, že tady jsou další ty houbičky, z kterých, který potřebuju, z toho se dá parádně dělat ty, ty hlavně ty lékárničky, to je důležitý hlavně pro ty lékárničky. Tak, co je tady? I see the fucking bastard! Takže... já to jsem spletl. Já jsem ho chtěl podříznout ze zadu, jak to, že mě to nešlo. To mě není jasný. Tak se načti znova ty pozice. Kde pak se objevíme? Aha, takže úplně na začátku. OK. Takže znova, ale já nechápu, proč mě nešlo... vzít přes hlavu. Tak dobře, tak začneme tady. Podíváme se, co je tady. A hele, hele. Toto je jedna věc, toto je druhá. Pomalu tu potichoučku. Ale tak, ty jsi hotovej, kamo. Zhasím tady světlo. Tak, vezmu si tady toto. Vezmu si toto, nastavím si noktovizor. Tak. Takže jeden je hotovej. Tak, toho mám. No, mně to až nepřijde úplně jako pohodlný ten noktovizor, protože nevidím, kde je světlo, není jako jo.
Další věc je, že teda se jdu teďka podívat, jestli dokážu toho chlápka, co byl tam. Motherfucker, počkej, rychlý, dívej se, ale a co teda tady nahoru? Tak se podíváme, no. Budete hoši něco dělat, nebo tady budete jenom stát? Protože tak, jak tady stojíte, tak to není úplně jako fajn pro mě, jo. Hleda, že bych... Mám plechovku. A že bych ji hodil jako tam. Co má to ani nehlo, jo? What the fuck is clunking over there? What's down there, people? Tak, běžte. Tak. Jednoho. Hey, what's going on here? Ale. To nebylo dobrý. To nebylo dobrý. Jo, takže tady. Tak jo, tady má. Vyberu si ty plechovky. I think there's some bitch down there. What was that last thing? Jeden. Druhej. Dobře. Jedenáct. Tak, změním si to tady radši na nůž. Tak. Jseš mrtvej? Tak to teda bylo štígro, kamaráde. To jsem vůbec nečekal. Co tam furt vyřváváte, hoši? Tady ještě ta, dívej se, brokárna. Tak jo. A tady je taky. Dobře. OK, takže to mám. Tohoto jsem teda se zbavil úplně nečekaně. Tak, sled z těch schodů dolů, tak. Tak. Je tady nějaký, tady je nějaký, no to mě asi nevadí tady to světlo. Podívám se, co tady je. Nic zásadního. Nic zásadního. Dobře, takže to mám. Tak pojďme se zkusit podívat dál do toho doupět. Tady je jeden borec. Jo, tak pojďme tady má. Pomaloučku, potichoučku. Jejdamane, co toto je za rachot? Počkat, já to obejdu tady mám. To bude asi jistější. Bacha. Ano. Dobře.
Takže to jsme zvládli. Pastičku jsme odstranili. Tak a tebe si, kamaráde, doufám, že se hnedka neotočíš, jako. A lup ho, prázdno. Vezmu si toto a máš ještě nějakou pistol? Nemáš. Hoši, co vy tam furt vyřváváte? No tak sednu si, jsou na hlídce, sedím, koukám, kouřím cigaretu. Ale ty tam budeš furt vyřvávat jak zbecilej. No tak, ježišmanko, teď to se akorát prozradíš ti, ne? Tak uvidíme nokťáčka, jestli tady něco též není. No, je tady velký kulový. Tady jako je sprcha, ne? No, vypadá to jak sprcha nebo jak převlíkárna, ale není to, mě to tak přijde ani jedno z toho. Tak. How's it going? Did you open the gate? Nah, what for anyway? Tady jsou někde pod vagónem. Dobře, tady to mám obejty a se to ještě obejdu ten baráček, jestli tam něco uvidím, je půl druhé, dobře. Ne, tady má. Musím si dávat bacha, abych tady nenarazil na tu past. Když si tady nepřetrhl nějaký provázek. Není tady nikde schodeček nahoru? Jo, tady je nahoře borec. Tak doufám, že ty mě neuvidíš, tyjo. No já tě asi oddělám tím nožem, jako. Vylezu tady nahoru. Já vím, že to teda je slyšet. Tady, tyjo. Aj, to jsem dostal od něho ranu. Tak rychle před jednou minutou. Tak. Tak se slezem tady dolů. Oni škuci budou vědět, že jsou tam, že? Ale já si to teďka obejdu tady ze zadu. Jejda, tam řádí bouřka teda. A vlezu teda tady do tohoto. V klidečku, vydechy se, Artem. No, vydýchej se. A začnu je likvidovat tady odsud. Tak. Hop. Tak. Je tady kdo je? Jeden, druhý. Co to zatmí? Tak. Teďka si tady schovám. Co to bylo? Jako.
ty jo, tak ty seš tady. Půjdeš někam, nebo nepůjdeš, nebo tady budeš stát. Ty jsi tam sám, nebo kolik vás tam je, vole? Trošku jsi tam zapadl, to mě mrzí teda. Tak, co je tady? Tady je někde nějaká... Jo, tady. Takže toto zasnu. Aha, aha, aha. Tak toto. Ty taky. Tak pojď, kamo. Tady jsem viděl ještě jednoho, ale toto musím napřed zasnout. Tak, vezmu si ten tvůj bágo, vezmu si tady toto. Já si tady vezmu plechovku. What the fuck, já ti na takový what the fuck, vole. Jak bych to do tebe našil tu, abych... Jo, dobře. Jo, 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 kluci. Tak jo. Tak jo, kluci. No, nevím, co s váma, tak vy tam furt tuto jíte tak u sebe. Tak... Je to takový dost jako na prd, jo? Já zkusím vzít plechovku. Dobře, to už mě zlí z kluci. Aj, tady jsem mu vlezl přímo do rány. Tak. Takže co tady mám? Dám si. Hodím tam. Yes, sure. I'll run for that cat of yours. Tak. Takže to mám. Vás jsem váš ten kluci už spacifikoval. Tady si zhasnu to světýlko. Ne, to je oheň, to není světýlko. Běž, Artiome. Toto, jo, tam je i nějaké vybavení. Tak. Zasnu tady toto. OK, dobře. Tak, vendu tady do bagónu. Jajajaj, tady někdo je. Tady někdo je. Quit throwing your shit nuggets and come out, you yellow bitch. Tak, se snad to dobře nachytal, kamaráde. Dobře se nachytal. OK. Hey,
Tady to zasnout. Dobro. Toto mám zaslí. Jak já se dostanu nahoru, tyjo? Jak já se dostanu nahoru? Tak, tady ne. Nemůžu si tady vylézt na toto. Ne. Tady si nemůžu vylézt. Tak potom... Jako mě... Napadá jedno jediné místo, kudy mám bych se... Ježišmarja, já je slyším tady chodit, ty hajzloně. Jo, ale nevidím je. No. Tak. Tak, teďka tě mám, kamaráde. Já jsem tak hrál, že jsem ani nemluvil. Tak. Tady si můžu od tebe vzít toto. Tak, dobrý, teď to vypadá, že to je na dobré cestě. Rub ho, prázdno. Je tady ještě někdo? You fucking bitch! Get ready for when I find you! Kde seš, tyjo? Kde je tady ten, co tady zval? Ještě tady někde nějaký je. Toto beru. Tak jdu dovnitř. Jdu dovnitř. Tady je toto. Tady je toto. Tady je toto. Tak. Já ti dám motherfucker, vole. Tady máte spíš jednu, koukám. Tady nic, tady toto beru. Tady nic. Toto beru. Toto beru. Tak, ještě teda slezu tady dolů, protože hudba hraje, to znamená, furt tady je nějaký borec. Ale kde? Tady je, už ho vidím. Tak. Tak. Lup ho, prás go, bum ho. A furt tady jsou teda nějací týpci, jo? Toto zasnu. A zase, že hudba přestala. Takže už by tady žádní týpci být nemuseli. A hele, toto, já si myslím, že už tady žádný není. Hudba skončila. A já to tady můžu pěkný, všecko pěkně projít. No. Tady je světýlko, a hele, tady. A broky jeden. Tak to jsem se špatně. To
jsem si radoval předčasně, tak. Tebe už mám obětýho, tebe už mám obranýho. No tak toto teda bylo trošku těžší, no. Myslel jsem si, že to dám líp, no. Dobře. Tak, takže tady nic. Tady nic, ty už seš mrtvoš. A počkej, co je tady? Hele, kazeťáček. I don't know why I'm recording this. Seems stupid to still harbor hope. All our people are dead, and I. No matter how I try to draw it out, Silentius is no fool. When I'm done with the bridge mechanism, I'm getting sent after the demons. Tímto otevřu bránu a můžu přijet pro ten vagón. Výborný. Akce vagón. Nemůžu tady má. Jo, můžu. Výborně. Takže jdu si pro svoji lokomotivu. Nakonec se to teda povedlo, ale byla to čertovsky těžké, no. Mohl jsem to zvládnout líp, bohužel, no. Jo, ale nabral jsem těch, já jsem si i nějaký předtím vyrobil ty broky. Tak. Takže, hop, do mašiny. Tak, nasední Artyomku a jedeme pro vagón. Tak. Jo. To jsem prorazil, tak nějak jsem si to myslel, že to bude prorazit. Tak, jedu. Pozor, jedem smerem. Hotovo. Tak, takže je kudy tudy. Asi tudy. No, takže nakonec jsem to zvládl, ale jo, přiznávám se. Mohlo to být jako lehčí. Mohlo to být hezčejc. Tak. Takže vrátíme se k naší lokomotivě. K naší Auroře. Doufám, že mě teda, že mě tam zbylo nějaký jídlo. Já si tady už jak dlouho prostě na průzkumech, ti se tam všichni sedíou, vykecávají, začnu budou hrát na kytaru. Toto bylo co? Nějaký signál? Ale. Doufám, že mám to. Rychle si dej injekci. Artyomku. Artyom, we can see you. Great job. Now get over here. No, karavana dorazila. A jo. To ještě ta karavana teďka, no výborný, takže starouši, to není konec, že? Tady vidím. Dobře. Doufám, že se budu moct trošku, že si budu moct trošku aspoň dáchnout. Že mě hned nepoženeš do akce, starouši. Dědouši. Cuk
krouší. Tak bacha, tam dětská dělat nepřijedu. No, reagujete se, tak to jsou rád. Tak, hotovo. Tak, a pro vás něco mám, děcka. That's amazing. Uncle Arturo. I knew you had great potential. Even back then at the gym. Mám ho, to víš, že jsem ti ho našel, holka. Teddy? Teddy, are you really back? You're my hero, Teddy. Mom, Teddy's back. Artyom, come up what here. What do you have to say? I have something to talk to you about. Oh, thank you, Uncle Artyom. Thank you, Artyom. So I don't even know how to thank you. Спасибо. Není zač. Thank you, Artyom. You are the man. I am in your debt. Come on, Artyom. Jasný. Počkej, já tady mám ještě tu kytárku pro toho jednoho z těch kámošů tady. Jsem si myslel teda. Hi, Artyom. Chceš tu kytaru? Ty jsi nechtěl tu kytaru? Ne. Hoši, který z vás chtěl tu kytaru? Ty asi ne, že? Ty taky ne. Well, come on. The old man's waiting. Čeká. Počkej. So, jo, are you ready for that final push? Máš tady tu kytaru. Oh, where did you get this? God damn, this is cool. Thank you, man. You just blew my mind. Takže ty jdeš hnedka hrát? Fakt, že jo? Thank you so much. I can't even begin to explain how much this means to us. Thank dobře. You. Dobře, není zač. It's our není zač. Víte co, já to vždycky rád udělám. Takže jsou tady starouši. You did great. Thank you. So, here's the plan. Your group captures the tugboat. Then you, Duke and Crest, take it to the bridge. While Crest distracts the guards, you and Duke infiltrate the control room at the top and lower the bridge. On your mark, we'll ram the gates, pick you up and I pray to God it works out. I can't give you or Duke any direct support. The data we have tells us the enemy's main force is guarding the gate. One more thing, Artyom. Look after Duke, all right? He's a great scout, but prone to unnecessary risks. Sure, he's young, but if he continues like that, who knows what will happen, huh? So give him a good example and do it smoothly and quietly. You are his role model, and as such should remember that you are special forces, not tank jocks. Special forces, okay. Good luck, Artyom. Děkuju, starouši. Takže... Hotovo? Tak, welcome back, Ranger. It looks like I've been worrying for nothing. It's my age, I guess. Oh, well, we were all worried. Yeah, but Anna took it to a whole new level, I must say. Artyom, look, I have an improvement for Tiha ready. Try taking it out for a trial. You're welcome to use the workbench to install it. Takže si mám trošku zlepšit sekáč. Tak ještě uděláme vylepšení sekáče. Co tady máš na sekáč? Tak jednak je to zásobník na 27 kuliček. A toť si jo. OK. Můžu si ho vyčistit asi, to je dobrý nápad, jinak sekáč, střelka a i kalach jsou v pohodě. Tady si můžu vyrobit jednu lékárničku, tohoto mám taky dost, toto mám si jo. Tak jo. Takže, to mám všechno hotový, vyndem ven, mrknem se na mapu. A co nám říká mapa?
Jo, tady. Takže tam mám zajít. Krest byl ve svém odhadu příchodu obchodníků naprosto přesný. Karavana je v přístavu. Spartané ji obklíčí a jsou připraveni udeřit. Musím se vybavit a připojit se k ním. Takže to si necháme na další epizodu. Děkuji za sledování. Přiznám vám, že mě toto nevyšlo tak, až jak jsem si představoval, ale tak, nikdo nejsme dokonalí, je potřeba trénink. Takže příště to bude určitě lepší a budu se těšit, že zase přijdete se podívat a dáte nějaký like. Takže zatím, čau.